Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u měsíčního siderického čtení, a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc, a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení, a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jako jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak, volba, jezero, konzílium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. Aha, my tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů, tedy něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium, a tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. Takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určité fázi hibernace, v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat, máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradily karty k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravíme měsíční Hadonoše, vítám vás u vašeho výkladu. No a mrkneme se na to, co pro vás karty připravily. Já už jsem si karty míchal předtím, než jsem spustil natáčení, teď jenom pokračuju. No a uvidíme na tahle karta, tak se vyskočit, dobře. Tak budeme pokračovat. No, abych pravdu řekl, vidím tady nějaké vězení, jako cesta do vězení, a možná, že někdo něco provedl a teď už ho čekají důsledky, je tady rozhodnutí soudu a vedle toho máme vězení a vedle toho cestu. Takže neříkám, že to platí pro všechny z vás, samozřejmě, že toto bude asi nějaká jedna malá výjimka z vás všech, ale právě jakoby spadla klec. A to už je zase symbolická rovina, spadla klec platí pro všechny z vás. Takže, milí Hadonoši, spadne klec. Ale proč? Nebo co tomu předchází? Je tady pocit, že pocit zmaru, jo? Možná, že ne ani tak zmaru, jako pocit takového rozladění, že nějak věci nedopadly, jak jsem si představoval, a vy máte prostě v povaze se přiklonit trošičku víc k té rozmrzelosti, než k té radosti, což přihustí vaši energii, jo, že se tam začnete nějakým způsobem litovat a začnete vyzařovat nějaký neurčitý pocit viny, na který se něco nabalí. Jo, něco se stane, na to se něco nabalí. A pak tady je vidět dítě a matku. Dítě, které se vzhlíží v zrcadle, nebo se obléká, nebo vykonává nějakou běžnou denní činnost, matka, která sedí a dívá se na něj a je jako spokojená, taková trošku jako ovíněná, a je to výjev z takového jako domova. A mně chodí, že ta klec je domov, ze kterého nemůžu nějakým způsobem vyjít. Vyzařuju pocit nějaké neurčité viny, něco dopadlo jinak, než jsem si představoval, jsem s dítětem doma a nemůžu vyjít. Buď mi nestačí peníze, nebo jsem nemocná, nebo zkrátka spadla na mě klec. A já jsem v nějakém místě a nemůžu se z něj hnout pryč. A pak tady máme takovou touhu po nějaké změně. Ta touha ovšem naráží na realitu, není to moc peněz, potřebovali byste ty finance nějakým způsobem vylepšit, je tady nějaký nápad, ale k tomu nápadu potřebujete někoho jiného a ten někdo jiný je od vás daleko a nevypadá to, že by to klaplo. Takže je tady takové čekání na Godota. Možná to je to, že vlastně jste rozmrzelí, že máte nějaký nápad, nemůžete ho uskutečnit kvůli vzdálenosti. Pak mi tady ještě chodí ve spojitosti kolo štěstí a vozu a pana rohlíčka se založenýma rukama. Pokud někdo z vás pojede autem někam dál, pozor, může vám ulítnout kolo od auta a vy tam budete stát a nebudete si moct jak pomoct. To je taky určitá varianta toho, jak spadne klec. Takže tady jako varování vyloženě pro Hadonoše, pokud budete vyjíždět s autem, tak znáte to, jak se to tak píše v příručkách, nejdříve si zkontrolujte, jestli vám blinkry blikají, světla svítí a jestli vám kola drží pohromadě. Jo, tady vyloženě se mi chce říct pozor, aby vám neulítlo kolo, jo, nebo nepraskla náprava, nebo něco. Jo, je tady prostě kolem toho taková jako starost. No. A pak tady ještě vidím jednu takovou variantu, že vy jste doma a čekáte na někoho a někdo někde s autem je v pangejtě. Jo, že vlastně vy můžete být rozladění, že nepřijel, že nedorazil, že nedal vědět, tady u toho páže mincí s rukama v kapse mi chodí, asi se mu vybil i mobil. Takže vy tady jste a máte jako nervy. No a ta celá situace se děje z nějakého důvodu. Spadla klec a mělo se to tak stát. Něco se má tím vyřešit, vyčistit, ať už karmicky nebo čistě emocionálně. Konzílium. Dohled učitele, zvědavost, vzpomínky na pravěk. Konzílium. A tadyhle mi chodí. Dokážu si představit, že dělám, že vím, že kontroluji auto, ale vím, že tomu vůbec nerozumím. Takže si nechat poradit, zajet s autem do servisu, pokud mám nějaké podezření. A vzpomínky na pravěk, ty mi tady chodí ve spojitosti s tím soudem. Vzpomínám na to, jak se mi vedlo dřív. Možná i proto se cítím tady jako v pasti. Jakože teď se necítím tak dobře, teď už třeba tolik necestu, teď už tak nefrnkám někam. Ale převládá ve mně zvídavost. A tu zvídavost já přenáším na to dítě, nebo tu svoji pozornost. Takhle projevily karty. Nebudu už do toho víc šťourat a budeme se vidět příští měsíc. Mějte se krásně. Pa, pa.